Můžeme podpísat smlouvu? Jistě. Tak prosím. 5 000 euro? V telefonu jste hovorili 2 000 na osobu. 2 litry za váš rozhovor s matkou, 2 litry za rozhovor vašeho bratra s matkou, 1 litr za společný témata. Vy cynický parazit. Ale upokoj se. Neber ho tak vážně, je to Čech. Česi nemají úctu před ničím, byli by schopni predať aj vlastnú riť. Právě. Vlastně u mě to platí doslova. Cože? Prodal jsem kus svý jíždí na plastickou operaci pro jednu paní. Počkejte, vlastně poslali mi fotku, jak teď vypadá. Tak prosím. Takže tohle je teď tady. Člověk cítí až takovou hrdost, když vidí vytváří někoho svojí prde. Můžeme to urobit za 4 000, dobré? Po pohrebe si dáte halušky u švagrinej, podpíšeme prehlásení o mlčanlivosti a večer můžete hovorit so svojou matkou. Jistě. Prosím, podpis. Možná jsme nezačali zrovna šťastně, ale uvidíte, že se vám u nás bude líbit. Určitě se sem k nám budete rádi vracet. Peťo, buď ticho.